Helejte se, my jsme se přece dohodli, že tady bude pár dodávek, ne? A ne hned celá Matějská. Až tahle dodávka bude spravená, tak pojedem. Tak to bylo dohodnutý. Lejzo, pojď. To zas tolik nevadí, že tady jste. Vidím tě až do týtky bastardí palice. Bastardí? Bastardí, you motherfucker. Lejzo, musíš to dísit ještě víc. Pojď, Lejzo, místo. Ty neprovokuj.